Kapitola 41. Už to byla pěkná doba, víc než půl dekády, ale byl to pořád on, Klinkferm. Tvář měl ještě nateklou od toho včelího svinstva, co si sám napíchal, ale ty rysy jsem si nemohl splést. Usmál se. Měl vítězoslavný úsměv, starouš Klinkferm. Rád tě vidím, Salty, kamaráde. Dokonce to znělo, jako by to myslel vážně. Chtělo se mi zvracet. Vážně chtělo. Byl bych ho hned tam na místě zaškrtil, kdyby v ruce nedržel tu pistoli. Nijak s ní nemával, ani nemířil mým směrem, ani nic podobně trapného. Jen si s ní pohrával v dlani, ruce založené na prsou a ledabyle se opíral o panoramatické okno. Pouze mi dával na vědomí, že ta zbraň je k dispozici, kdybych si začal moc vyskakovat. Kývl hlavou na znamení, že mám jít na druhý konec sálu. A co já na to? Inu, když někdo drží kvalitní pistoli a ví, jak ji používat, vždycky ochotně vyhovím jeho přáním. Vykročil jsem. Klinkferm se odrazil ramenem od okna a následoval mě. Chápu to správně, že Wolfie se k nám nepřipojí? Wolfie? Ten chlápek s dechem svěžím jak horská louka? Ano, to je Wolfie. Ne, tak Wolfie se k nám nepřipojí, Dicku. Byl na 7 objednaných zubaři. Klinkferm na několik kroků zmlkl. Netušil jsem, jestli nad Wolfího odchodem truchlí či nikoli, ale nechtělo se mi tomu věřit. I Wolfího matka si nejspíš zatančí kankán, až dostane telegram s tou novinou. Nebo si možná domyslel, že teď u sebe mám něco z Wolfího nechutného arzenálu. Ale ať přemýšlel o čemkoliv, evidentně jsem ho překvapil. Zdálo se, že pro jednou mě přeci jen podcenil. Udělal jsem něco nepředvídaného. Fajn, rozhodl jsem se, že mu přeruším tok myšlenek. Kam jdeme? Klinkferm pokrčil rameny. Opravdu tě to zajímá? Předpokládám, že pro mě máš připraveného něco extra. Nic než to nejlepší, usmál se. Ale nic jiného by snad ani nečekal, že ne, starý brachu. A kolik dalších lidí tentokrát zemře? Kolik náhodných diváků, kolik nevinných v mém výtahu? Znovu pokrčil rameny. Pro mě je to práce, Harry. Sera, znáš to. Kolik lidí už si zabil, čistě mimochodem? Myslíš, že počítám, Harry? Myslíš, že si dělám zářezy do nohy od postele nebo něco v tom stylu? Myslíš, že jsem nějaká zrůda? Kolik si jich zabil ty? Samozřejmě, když nepočítám Wolfího tam v lanovce. Ty si sám taky rád hraješ na Boha, když se ti to hodí. Tak co kdybychom tohle moralizování odložili k ledu, co říkáš? Tak co ten večírek u Fabriciových? Nevadí, když se na něco zeptám? No jen se ptej. Kdo tam byl hlavní cíl? Na tom večírku? Další pokrčení rameny. Na tom v podstatě nějak zvlášť nesešlo. Kdokoliv z nich. Doufal jsem, že to schytá pár těch politiků, ale toho večírku se účastnila spousta vysokých hráčů. Vážně trefá sundat je všechny. Potom mládenci z toho seriálu jsem ani nešel, ale jsem rád, že jsem ho dostal. Jako herec nestál za nic. Pořád mi to nedochází. K čemu to všechno bylo? Muselo to mít nějaký důvod. Ale no tak, to už si přece musel domyslet sám. Taková hlava jako ty. Nemohlo ti uniknout, že se tím vším vyne jeden společný motiv. Vím, že jsi původně Američan, tolik jsem si domyslel. No bravo, Harry, tak bys měl bez problému dokázat uhodnout zbytek. Jsem jen dobrý vlastenec, vyvolávám trochu rozruchu, přispívám svou troškou do mlýna. Jsi od CIA nebo z ještě hlubších vod? Hlubších, Harry, to, co tu provádím, dokonce vůbec není oficiální politika. Aspoň zatím ne. Jsem akorát tak hluboko, aby lidi od tajné služby, kteří se objevují v pravidelných bilancích a pobírají pěkně legálně plat, mohli věrohodně popřít jakoukoliv moji existenci. Nejsem tak hluboko jako tvoje organizace, Harry, ale i tak dost hluboko. Snažil se podkopávat Evropskou unii? O to ti šlo? Jen jak bylo v mých omezených možnostech, Harry, ale každá troška je dobrá. Každá postavená překážka
Každý kvalitní politik, který skončí pod drnem, veškerý slibný materiál, který dokážu zlikvidovat, všechno se to hromadí. Kvůli spojené Evropě. Z toho má Amerika strach. Kvůli spojené Evropě, která je organizovaná, jistě. To mě děsí. Děsí mě to k smrti. A děsí to spoustu dalších lidí, jako jsem já. Evropa je obrovská. Je obrovská geograficky a je obrovská ekonomicky. Dolar najednou už nevypadá tak všemocně jako dřív. Najednou je v ulici další namakanej chlap a dobře víš, kam tohle vede. Děláš si legraci? Máš strach, že Evropa se začne moc naparovat a Amerika jí připadne jako šťavnaté sousto? Válka mezi Evropou a Amerikou, tam myslíš, že to povede? To je šílenství. Demokracie proti sobě neválčí. Jen se nad tím zamysli, Harry. Většina Evropy Ameriku nenávidí. Opravdu nás nenávidí. Nevím proč, ale je to tak. Nenávidí náš ekonomický imperialismus. Nenávidí naše McDonaldy. Nenávidí tu naši pitomou Coca-Colu. Pijou ji, ale nás za to nenávidí. Jen přemýšlej, co se stane, jestli Evropa taky dostane svoje místo na jevišti. Získá slovo v ekonomice a najednou bude mít prostředky k tomu, aby tuhle svoji nenávist vyjádřila. Neříkám, že by do toho šli po hlavě a poslali nám rovnou tanky na Sunset Boulevard nebo od rána do večera bombardovali New York. Budou mít moc a použijou ji proti nám. Obchod, zahraniční zájmy. Bylo by to my proti vám, Harry. Jednou by to k tomu tak jako tak muselo dospět. My proti vám. Proto lidi jako já dělají to, co dělají. Snaží se vás vychylovat z rovnováhy. Brání vám v tom, abyste se příliš sjednotili. To je všechno. Fajn, no když to takhle podáš, Dicku, tak nám vlastně všem prokazujete obrovskou laskavost. Bez vás bychom se určitě za chvíli vrhli do děsivého konfliktu. Měl bych ti asi poděkovat. Klinkfern se usmál. Jak už jsem se zmiňoval, měl okouzlující úsměv. Věděl jsem, že to pochopíš, člověče. Prostě jsem věděl, že mi porozumíš. Vedu svoji tajnou křížovou výpravu, nic víc. Já jsem vlastně tělem i duší pacifista. Když se to vezme kolem a kolem, měli byste mi žehnat. A Plamier, ten francouzský politik, toho si zlikvidoval pro jeho proruské postoje? O tom se přede mnou ani nezmiňuj. Z toho na mě jde infarkt. Dokážeš si představit, že by se Rusko přidalo k Evropské unii? Běhá mi mráz po zádech, jen na to pomyslím. Rusko součástí Evropy? Ne, díky, milovaný příteli. Rusko samo o sobě nás nutilo držet prst na spoušti půl století. Rusko na jedné lodi s Německem a Británií a Francií a Itálií, abych jmenoval aspoň 5, a s Tureckem a Řeckem, Kriste pane, to by byla ta největší, nejzrůdnější aliance v dějinách všeho. Dokážeš si představit, jak ti hodní hoši šplhají jeden přes druhého, aby si nakoupili Chevrolety? Asi těžko. Jak dlouho by si asi nechali líbit předsunuté americké základny u sebe na hřišti? Základny s dalekonosnými raketami, stanice včasného varování, americké atomovky přímo pod nohama? Jestli máme zůstat světovou velmocí, hlavní světovou velmocí, tak se těchto věcí nesmíme vzdát, protože jinak by přišlo co? Vlítli bychom do sebe, to by přišlo. Rozhlídl ses tu vůbec někdy tady kolem? Vážně? Vždyť jsme zoufalí. Chodím tu v botách vyrobených z melounu, zavíráme zelináře za to, že prodávají karotku, která nemá správný odstín oranžové. Vydáváme 100 nových zákonů a nařízení denně, tak rychle, že s nimi nikdo nestačí držet krok. A veškerá populace se nevědomky mění v kriminálníky. Jsme trapní. Nemáme rádi ani jeden druhého. Jistě, formálně jsme spojená Evropa, ale Řekové nenávidí Turky, Italové nenávidí Francouze, Francouzi nenávidí Němce a Němci nenávidí všechny ostatní. Jsme jako jedna obrovská nefunkční rodina na sebevražedné misi. Nedokážeme se dohodnout na ničem důležitém.
Potácíme se v žumpě historických národních nenávistí, které se táhnou staletí nazpátek. Teď jste takový, ale jak dlouho vám to vydrží? Za 20 let bude všechno jinak. A za 30, za 40, za 100? Jak dlouho trvalo Texasu, než se začal cítit jako součást Spojených států? Jasně, ještě by se našla slušná řádka Texasanů, co by s chutí naleštili muškety, oblíkli starou šedou jižanskou uniformu, začali hvízdat Dixie a zvesela vyrazili na Washington, kdyby k tomu dostali aspoň půl příležitosti. Jednoho dne Evropa se cvakne dohromady. Zjistí, že je to rozumná věc. Zjistí, že v jednotě je síla. Jednou k tomu dojde, nedá se tomu vyhnout. Leda, že bys tomu ty zabránil. Tohle mi chceš tvrdit? No, jak jsem řekl, já jen vyvolávám trochu rozruchu. Harry, dělám, co můžu, abych vás udržoval z rovnováhy. Víc ani není v mých silách. R.I.P. Van Winkle. To bylo dobré. Americký spáč. Ty jsi mi rád nechával takové nenápadné stopy, co, Dicku? Bavilo tě obracet mi v hlavě všechno vzhůru nohama. Johnny Jadýrko, rozséváš svůj jenkýský jed po celé zemi. A Harry Lime, který předstíral svou vlastní smrt? Taky Terry Lennox, loučení s Lennoxem, tohle ti uniklo, co? Táhne se to docela daleko do minulosti, viď? Vlastně až na samý začátek. Tohle všechno si plánoval ještě předtím, než si mě vůbec poznal. Od začátku bylo jasné, že největší hrozba mojí operace budeš ty, Harry. Věděl jsem, že to dřív nebo později přijde. Začal si uvažovat, že se podíváš na zoubek té záležitosti u Fabriciových, vzpomínáš? Musel jsem tě zlikvidovat dřív, než by ses k tomu dostal. Popravdě řečeno, si byl kapku pomalejší, než jsem čekal. Měl si do toho zatáhnout ty ostatní. Mohl jsem jednoho po druhém přežvíkat celou síť, o to šlo. Jenže ty ses nedržel scénáře, Harry. Myslel jsi vůbec někdy, že máš situaci pod kontrolou? Musel si vědět, že si s tebou pohrávám. Mohl jsem tě kdykoliv převálcovat a vydělat se ti do ksichtu, chlapečku. Jenže ty si kavalérii nepovolal, jak si měl. To pro mě bylo velké zklamání, Harry. Myslel jsem, že jsem tě vycvičil líp. Vždycky ses za každou cenu držel směrnic. Co se změnilo? Asi jsem částečně uhodl, že právě o tohle ti jde. Tedy ne tobě, samozřejmě, tehdy jsem ještě neměl tušení, že si to ty, ale napadlo mě, že něco takového má Johnny Jadýrko za lubem. A mám to za lubem pořád, Harry. Pořád to chci udělat a udělám to. Dorazili jsme na konec sálu. Prošli jsme další otevřenou tlamou a obdrželi další dávku padoušského chechotu. Ho. Dostali jsme se na další chodník. Byla tu řada vagónků na kolejnici, asi nějaká zábavní jízda. Otočil jsem se na Klinkferma. Pojedeme na výlet? Usmál se. Jistě, kratičký výlet na rozptýlení, ale nejdřív bych tě požádal o Wolfího pistoli a dýku, které tuším máš. No, ona ta pistole nestojí za moc. To ne, ale ta dýka jo. Mám pocit, že naše cesta bude mnohem poklidnější, když je necháme tady, co říkáš. Pokrčil jsem rameny. To opravdu nevěděl o tom omračovači? Vylovil jsem pistolku, vzal ji pěkně mezi palcem a ukazovákem za hlaveň, hezky vyklonil malíček, jak se sluší a patří, a položil ji na zem. A když už jsem byl sehnutý, vytáhl jsem z ponožky dýku a položil ji vedle pistole. Pak jsem od nich odstoupil a nasedl do vozíku. Dopředu, Harry, ať máš lepší výhled. Přelezl jsem přes sedačky do první řady. To opravdu, ale opravdu nevěděl o tom omračovači. Nikdy se ke mně nepřiblížil tak blízko, aby se mě mohl dotknout. Věděl, co bych na takovou vzdálenost dokázal. Vykročil ke mně. Docela jste nás zklamali, ta vaše malá zemička. Vždycky jsme si mysleli, že nakonec naskočíte na naši loď. Děláš si legraci? My a stát se 53. státem? No proč ne? V kuloárech se o tom vedly řeči, docela vážné řeči. Velká Británie jako americký stát? K
tomu by nikdy nedošlo, příteli, leda v něčích hodně horečnatých snech. Dřepl si, sebral pistoli s dýkou a elegantně nastoupil do zadní části vozíku. Byl tak 1,5 metru, možná 2 metry za mnou. A proč pak? Protože vy byste nikdy nikomu neotročili? Proto? Probuď se, kamaráde, vy jste národ sériových otroků. Je smutná historická skutečnost, že ten váš Zapadákov s rozmarnou pravidelností přepadal a ovládal kdokoliv, kdo měl chuť to zkusit a neměl na Modré pondělí zrovna co na práci. V Evropě by se nenašel národ, co ve vašem genofondu nenechal pár vláken dvoušroubovice. Já bych řekl, že zhruba poslední tisíciletí jsme si drželi poměrně čistý štít, nemyslíš? A odkud se podle tebe vzali Američani? Myslíš, že spadli z nebe? Američani jsou odpad, který Evropa odvrhla, když už chceš zacházet do osobní roviny. Hleďme, Harry Salt se nám tu vsteká a dělá ze sebe vlastence. No, jestli ty nejsi samé překvapení. Doufal jsem, že jsem. Doufal jsem, že mám ještě jedno hodně nemilé překvapení v rukávu, ale nechtěl jsem, aby na to myslel. Chtěl jsem ho co nejvíc vyvést z míry. Víš, proč vás nikde nemají rádi? Protože jste ostrovní národ. Myslíte si, že svět končí kousek východně o Ellis Islandu? Jen každý 10. z vás vůbec vlastní pas. Ani nemluvě o tom, že by ho používal. Máte národní sporty, které nikdo jiný na celé planetě nehraje, ale vy se nestydíte prohlásit se za mistry světa. Tvoříte kolik? 5–6% světové populace? A spotřebujete víc než 2/3 veškerých drog a vytváříte víc než polovinu znečištění. A je vám to fuk, je vám to putna, vás prostě zbytek světa nezajímá, Diku. Svět je pro vás vaše Amerika. To je váš velký masturbátor. Jo, tak teď si mi to nandal, teď si mě uzemnil. V podstatě sedím v evropské popelnici, honím si péro a usrkávám k tomu trojitej šejk. Díky moc, Harry, vážně se za sebe stydím. Trhlo to s námi a vozík se rozjel. Začal jsem si dělat starosti s tím omračovačem. Je v něm pořád dost šťávy? Starou Švolfí ho používal dost velkoryse a moc nešetřil. Zůstalo v něm dost, aby ještě fungoval? Pomalu jsme dobafali na okraj hory, zatočili a začali drkotat podél něj s výhledem na ten zapomenutý sen. Koukej, Harry, tohle místo je typický příklad. Začali jste mít v kalhotách z amerických investic v Evropě, tak jste tady zavřeli kohoutky. Koukni, co jste způsobili, kolik se toho promrhalo. Mně jste taky pěkně nabourali plány, to mi věř. Vylepšil jsem trochu vící blesk a všechno přichystal tak, aby se to na otvírací den podělalo. Zahajovací jízdy se měla účastnit spousta evropských hlavounů a taky pár amerických politiků. Těch proevropských samozřejmě, byla tam vada na trati. Měli na konci vyletět z dráhy a přistát někde na támhletom hřebenu. 2 mouchy jednou ranou. Panečku, to by byla psina. A všechno by si to odskákalo pár rakouských inženýrů. Prostě nikdo by na tom neprodělal. Hele, Diku, vážně čistě ze zájmu, kolik lidí si do posledních 10 let zabil? Nechci moralizovat, jen mám pocit, že by si možná zasloužil záznam v nějaké knize rekordů. Ted Bundy, aby se pomalu začal bát. Ne, že bych jenom zabíjel, Harry, mám v rukávu spoustu fint. V rukávu? Měla to být postranní narážka na můj omračovač? Chtěl mě až do poslední chvíle nechat žít s dojmem, že proti němu mám tajné eso a pak mi ho krutě odejmout? Rozhodně by to odpovídalo jeho povaze. Jakých fint? Já nevím, řekněme, že někde nějaký právník začne dělat vlny kolem článku 13.199 a vypadá to, že se mu podaří prosadit jeho zrušení. Jenže mně se článek 13.199 líbí. Náramně mi ulehčuje práci. Tak se mu trochu pohrabu v osobním životě, pošlu mu někam do počítače trochu dětského porna, aby ani sám nevěděl, že ho tam má,
Pak mu číslem jeho vlastní kreditky předplatím nějakou hodně nechutnou pedofilní službu a dám na něj tip příslušným orgánům. A spadla klec, finito benito, ať už ho shledají vinným nebo ne, má pověst v háji. A nikomu se v podstatě nic nestalo. Jen o jednoho pitomce míň zpívá na světě špatnou písničku. Moc pěkná finta, odplivil jsem si. A takových mám milion. Vozík mezitím dodrkotal o kus dál. Nebyla to zrovna nejnapínavější horská dráha na světě, ale byl odtud pěkný rozhled. Udělali jsme si pauzu, abychom si ho oba mohli náležitě vychutnat. Já i Dick. Občas si musíte přivonit k růžím, abyste si připomněli, že život není jen velká kupka hnoje. Blížili jsme se k dalšímu výjezdu do skalního masívu. Konec trasy, napadlo mě. Jak jsi zabil Wolfího? Zeptal se Klinkferm. Nechtěl jsem, aby o Wolfím nebo Wolfího odkazu moc usilovně přemýšlel. Jak? Myslíš, jak to takový chudák jako já vůbec dokázal, nebo jakou metodu jsem použil? Kde pak? Já vím, že dokážeš spoustu věcí, Harry. Jsi nebezpečný člověk, ale nečekal jsem to. Takhle ty obyčejně nehraješ. Proč si nesundal například toho Poldu, toho příšerného kapitána z Říma? Věděl jsi, že na tebe má pivku. Věděl jsi, že po tobě jde. Měl si ho sundat. Standardní procedura. Myslel jsem, že jsi vyměknul. Nikdy by mě nenapadlo, že pošleš k ledu Wolfího. Provedl jsem to rychle, jestli ti jde o tohle. Nedělal jsem s tím žádné caviky. Vůbec netušil, že se to blíží. Klinkferm přikývl. Tvář měl staženou zármutkem. Co pro něj Wolfí znamenal? Byl snad jeho milenec? Pro Krista. Musel jsem ho od toho tématu odvést. Co měl být zač ten cinkylinky a ten klíč, ta čísla skříněk? Narty se mu vrátil úsměv. Cinkylinky? Vlastně nic. Věděl jsem, že tě někde po cestě ztratím a potřeboval jsem mít jistotu, že budeš ve čtvrtek o půlnoci ve Vídni. Potřeboval jsem vědět, že budeš v určitou dobu na určitém místě. To je všechno. A ta čísla skříněk? No to jen, abys měl o čem přemýšlet, aby tě něco nerozptylovalo a Wolfí tě mohl sebrat. Oči se mu opět zakalily lítostí. Byli jsme zpátky u Wolfího. Sakra. Vozík dodrkotal do hory a zastavil za řadou jiných vozíků v matně osvětleném tunelu. Na nástupišti se z vozíků vylezalo nahoru. Napadlo mě, že možná nadešla moje chvíle, že Klinkferm bude při vylézání na zlomek vteřiny indisponován a to mi poskytne nejlepší a jedinou příležitost k úderu. Ale na to byl Klinkferm příliš velký profík. Teď bych rád, Harry, oslovil mě, abys vylezl ven a lehl si tváří ode mě. Myslíš, že to pro mě můžeš udělat, starý brachu? Vyškrábal jsem se ven a lehl si na zem, jak mi přikázal. Klinkferm řekl. Muchas gracias a mrštně vyskočil za mnou. Fajn, můžeme zase jít. Zvedl jsem se na nohy a vykročil. Tunel ústil do vzdušné haly lemované obchůdky a restauracemi. Klinkferm kývl, že mám jít pořád dál. Napadlo mě, kam asi máme namířeno. Pak jsem to uviděl. Mířili jsme k horské dráze. Mířili jsme k víjícímu blesku.